vás dnešní meditace, která je zaměřena na důvěru, že se vše děje tak, jak má. Pohodlně se posaďte nebo se lehněte a zaměřte svoji pozornost na nádech a výdech. Všechny rušivé myšlenky pozorujte jako na plátně v kině a věnujte veškerou svou pozornost pouze nádechu a výdechu. S každým výdechem se uvolňujte víc a víc do důvěry. Do důvěry v to, že je o vás postaráno. Do důvěry v to, že jste v bezpečí. Každým nádechem si představujte, že do svého těla vdechujete zářivé bílé světlo a výdechem vydechujete všechno tmavé, co ve vašem těle, ve vašem systému zůstalo. Že vydechujete vše, co vám brání se ještě víc uvolnit do důvěry a v to, že se vše děje nejlépe, jak má. Nadechujte důvěru, vydechujte strach. Nadechujte důvěru, vydechujte obavy. Nadechujte důvěru, že se vše děje nejlépe, jak má. Jste v bezpečí. Matka Země vás objímá do své náruče. Dovolte si spočinout a uvolnit se do této důvěry. Dovoluji si důvěřovat. Nádech a výdech. Mám právo důvěřovat. Nádech. Každým výdechem vydechujte to, co vám brání ještě více uvolnit do důvěry. Všechny myšlenky, které vám brání, pomocí výdechu vydechněte a propusťte ven.
cítit a vnímat důvěru, že se vše děje tak, jak má. Nádech. A výdechem propusťte vše, co vám v tom brání. A ještě víc své tělo uvolněte. Dovoluji si uvolnit ještě víc do důvěry, že se vše děje tak, jak má. Nádech. A výdechem propusťte vše, co vám v tom brání. Představte si, jak z vašich plosek nohou vyrůstají kořeny, které se pomalu, ale jistě prorůstají do země. A vy cítíte větší ukotvení. Kořeny prorůstají do půdy, jdou hloubš a hloubš, až k jádru země. Cítíte a vnímáte uzemnění a energie Matky Země. Nádech a výdech. Zkuste tu energii nasát do svého systému. A cítíte stabilitu a živost země. Tu z vašeho temene hlavy, oblasti korunní čakry. Si představte světýlko, které proudí nahoru do vesmíru a z vesmíru jde toto světýlko zase zpátky do vašeho těla. Vy cítíte neomezenost svého bytí. Nádech. Vydechněte vše, co vám v tom brání. Jenom nádech a výdech. Jste neomezená bytost. A vše se děje tak, jak má. Každým nádechem nadechujete tuto sílu do svého těla a výdechem vydechujete. Vše se děje nejlépe, jak má. Důvěřuji životu. Důvěřuji vesmíru. Důvěřuji sám sobě. Jenom nádech a výdech. Nadechuji nové, propouštím vše staré, co už dosloužilo. Nádech a výdech.